Snažíme se jim zlepšit celý nábor a modernizovat ho, aby pochopili firmy změnu mindsetu toho, že dnes musí bojovat o kandidáty. Ale to se samozřejmě pojí s těmi kandidáty samotnými a proto jsem si říkal, že to téma dnešní by mohlo být, jaký mindset má mít vlastně takový absolvent z vysoké školy a jak má vlastně přistupovat k hledání práce, protože možná to je kolikrát důležitější než to, jakou práci si najdete nebo jak ji hledat, ale spíš pochopit, jakým přístupem ji hledat. Tak, pojďme na sdílím vám obrazovku. Mám zde připravenou prezentaci. Jenom bych si rád s vámi potvrdil, že vidíte moji obrazovku. Ano, vidíme. Děkuju. A jdeme na to. První věc, kterou by si asi absolvent měl uvědomit, je vůbec, co chce dělat. Což není vždycky úplně tak jednoznačné, byť se to může zdát jasné tím, že studoval. A většina samozřejmě studentů z humanitních věd nepokračuje úplně v tom, co vystudovalo, ale pokračuje například úplně v jiném oboru. A je dobré si říct, co mě baví, co vlastně chci dělat. V životě vás bude práce bavit za předpokladu, že to, co děláte, je něco, co je vaším koníčkem nebo co máte rádi. To znamená, je dobré si vůbec položit, co vás vlastně současně baví. Máte rádi lidi, máte rádi komunikaci, nebo naopak jste introverti, rádi studujete, rádi se ponoříte do knížek. A to všechno vychází samozřejmě z té budoucí práce. Měli byste vědět, že smysl práce je víc než peníze samotné. A dnes vlastně ve firmě my učíme to, že musí umět dobře komunikovat s kandidáty smysl práce. A vy byste si zároveň měli uvědomit, že to je to nejdůležitější, to, proč tu práci budete dělat. Já firmám velmi často na školeních říkám, že si mají představit, protože oni samozřejmě argumentují, že peníze jsou to nejdůležitější, co ty kandidáty zajímá. A já jim dávám takový příklad z praxe, s kterým jsem dneska s vámi podělím, nebo je to spíš taková psychologická studie, kdy jeden vedoucí pracovník přišel za 2 dělníkama a řekněme, že průměrná mzda byla 200 korun na hodinu. A on řekl, jestli by za 500 korun na hodinu nepřeházeli písek z jedné strany silnice na druhou. Oni říkali, šéfe, za 500 velmi rádi přeházíme cokoliv. Takže přeházeli tu celou kupu a šéf přišel, dal jim peníze a poprosili ještě o jednu službu, a jestli by byli tak laskaví, a vlastně za ty samé peníze, velmi výhodné, přeházeli zase zpátky ten písek na to původní místo. Moc tomu nerozuměli, ale samozřejmě souhlasili, protože to byl super šéf. Tohleto ten šéf zopakoval ještě 3krát nebo 4krát a pak dali výpověď. Ta podstata je, že bez ohledu na to, jaký peníze budete v životě brát, pokud vám to nebude dávat smysl, tak to dlouhodobě nikdy dělat nebudete, ani v tom nebudete šťastní. To znamená, je dobré si tohle uvědomit a je dobré si to uvědomit na startu, na vstupu, že to, co děláte, musí dávat smysl. A chtějte to i po vašem zaměstnavateli, aby vám vlastně vysvětlil, jaký smysl v té práci, kterou on dělá, vlastně cítí. Možná proto je dobré se taky podívat na to, že spoustu neziskového sektoru právě jakoby žije z lidí, kteří chápou to, že ten smysl je důležitější než ty peníze samotné. Samozřejmě potřebujete zaplatit spoustu věcí, takže nechci se pouštět na tu diskuzi toho, zda peníze potřebujete nebo ne, určitě všichni potřebujeme, ale ten smysl je důležitější, protože ten vás udělá šťastnými, respektive naplní vaše potřeby. Důležité je položit si také otázku, jaké jsou moje hodnoty, kdo jsem a co jsou vlastně hodnoty, které chci sdílet. V mnoha případech to samozřejmě zjišťujete až tím prvotním kontaktem s tím prvním zaměstnavatelem, jestli to ty hodnoty skutečně jsou. Chcete vydělávat nejvíc peněz, mít nejrychlejší auto v regionu, anebo chcete prostě naplňovat třeba nějakou hodnotu, která vám je blízká. Chcete komunikovat dobře s lidmi na pracovišti. Tohle jsou věci, které se jakoby většinou utříbí, ale je dobré začít u sebe. Vědět, co je pro vás důležité, vidět, které hodnoty chcete vlastně v té společnosti najít. A jak zase říkám, u těm společnostem se snažíme říct, aby pojmenovali ty společné hodnoty těch zaměstnanců, kteří u nich pracují, protože ty definují nějakou firemní kulturu. A to je to, co společně ti lidé, to, co společně sdílí, jaké hodnoty mají a jakou kulturu
jaké zvyky, jak pracují, jak komunikují, jaké pracovní prostředí mají. Je to podobně jako poznávání v partnerském životě, protože když chcete najít životního partnera, tak nejdřív musíte dobře poznat sebe. A stejně tak je to i s prací. Korporát versus startup. Říkal jsem si, že je možná dobré, dostávám spousty otázek i od právě kandidátů, jako jestli se pustíte do korporátu nebo do startupu. Korporát vám určitě umožňuje kariérní růst, umožňuje vám možná přístup k těm nejlepším a nejdůležitějším informacím a dělat to velmi procesně správně. Zároveň vám neumožňuje úplně tolik kreativy a je potřeba si uvědomit, že pokud máte rádi pankáčovský přístup, tak korporát není úplně pro vás. Na druhou stranu měl jsem možnost v životě poznat ve společnostech, v korporátech spousty lidí, kteří v tom korporátu právě zářili. A byli to právě lidé, kteří se vzepřeli korporátním pravidlům. Ale je to taková pargánská padina. 50/50, buď vás vyhodějí, nebo vás povýšejí za to, co jste udělali proti korporátním pravidlům. Startup oproti tomu je místo, kde můžete očekávat, že dostanete veškerou kompetenci, kterou si na sebe chcete vzít. A kolikrát je právě i to trošku zlem, protože vás to může velmi snadno a rychle spálit, protože tam se očekává od každého úplně všechno a že zvládne od vytvoření leafletu po jeho marketování až po obchod, až po definování třeba nějakých nových feature v produktu. Ale vždy se můžeme shodnout na jedné věci. Ať je to korporát nebo startup, vždy je to jenom o lidech. To znamená, vybírejte si především společnost podle toho, jací lidé tam jsou a jestli mezi ně patříte nebo ne. Tady jsem si dovolil přirovnat ty pohovory k jakýmu si rande. Tu pravou vlastně nepotkáte určitě na prvním rande. A je dobré si vlastně trošku naordinovat to, že chcete poznat různé společnosti a možná je poznat právě z pohledu pohovoru. Nebojte se vyjet i za hranice regionu, podívat se na to, jak vlastně k tomu přistupují firmy v Praze, v Brně. I přesto, že tam vlastně pracovat úplně nechcete. Ale možná pro srovnání, možná po porovnání je to dobrá škola. Na tom pohovoru získáte nebo uvidíte spoustu lidí, můžete se zeptat na spoustu věcí, můžete porovnat spoustu věcí. Tak, jaké nastavení mysli byste za mě měli mít? Za prvé, měli byste mít velmi proaktivní přístup. Nikdo na vás vlastně tam za tou školou nečeká, ale vy jste sami strůjcem svého osudu. To znamená, velmi často slýchávám od kandidátů, no tyhle společnosti bych vlastně chtěl pracovat, ale oni aktuálně nikoho nehledají. Teď přeci není nic jednoduššího, než jít a vlastně nabídnout se. To znamená, nečekejte na to, až někdo vám dá inzerát, aby byste na něj odpověděli. Ale pokud cítíte, že nějaká společnost vám je blízká, tak běžte po ní, protože vy tam můžete pracovat a můžete dát nějakou hodnotu, pokud cítíte, že to je právě společnost pro vás. To znamená, nečekejte, že na vás zároveň někdo čeká, ale vy jste sami strůjcem svého osudu. Mějte otevřenou mysl a mějte hlavně pokoru. To, že jdete ze školy, ještě z vás neznamená, že všechno víte, všechno znáte, ale máte určité dispozice, které současní zaměstnanci třeba už nemusí mít. Velmi třeba pro aktivitu, kterou máte možnost třeba naučeného velmi dobře sebevzdělávání. Můžete posunout tu společnost třeba i tím, že jste mnohem blíž digitálním technologiím oproti, řekněme, trošku starší generaci. To znamená, můžete jim nabídnout pohled sociálních médií, informací, které na nich jsou, vzdělávání a tak dále. Ta pokora je určitě na místě. Na druhou stranu pokoru získáváme časem všichni a asi je to takové možná klišé, ale určitě dobré zmínit. Buďte otevření příležitostem. Velmi často slýchávám, tuhle práci jsem nikdy nechtěl dělat, ale jsem s ní vlastně jako nejvíc šťastný, jako kdy mohl být. To znamená, nesnažte se mít nějaký předsudky vůči tomu, tohle bych nemohl dělat, tohle bych nechtěl dělat. A vyhodnocujte ty věci racionálně a nemějte ten předsudek, to není práce pro mě. Protože možná právě vy budete jedni z dalších, kteří řeknou na konci, že tohle je práce přesně pro vás. Já budu muset trošku zrychlit. Vypadá, že nejsem úplně briefingový typ a tím pádem bych nemusel splnit timeline.
Nehledejte, proč něco nejde, ale hledejte naopak jakoby věci, jak to udělat, aby to šlo. Nedívejte se do všech firm a ne všechny firmy se pro vás budou hodit. Je důležité si uvědomit, že dnes ty firmy by neměly úplně nabírat, jako spíš přitahovat k sobě určité typy lidí. A každá výhoda, kterou ta firma, nebo každá ta hodnota, kterou ta firma bude mít, tak může mít i svůj protiklad. Velmi často a rád firmám dávám příklad v tom, že když si udělají pet-friendly office, že tam můžete vzít se psem, tak i takhle super benefit může být vlastně pro někoho, kdo má alergii na srst, prostě velmi zásadní nevýhoda. To znamená, za každou výhodou je i pro nějakou skupinu lidí nevýhoda. A není dobré se zavděčit všem, nebo chtít být ve všech firmách, ale jen v takových, kterých skutečně mají to podobné DNA, jako máte vy. Méně slov, víc činů. Nesnažte se všechno hnedka říct, jak udělat, ale pokud uvidíte třeba i začátkem své nové práce nějaké nedostatky v té společnosti, které jsou patrné, ale všichni ostatní je už prostě nevidí, protože mají dlouhodobě klapky na očích, snažte se možná hodit pár tipů na papír a přijít už s konkrétním návrhem řešení. Nejenom jako kritizovat nebo něco říkat, že je něco špatně, ale snažte se jít o ten krok dál, co s tím vlastně jde dělat. Začněte si budovat svůj osobní brand. To je v dnešní době velmi důležité a troufám si říct, že čím dřív začnete, tím líp. Jak si ho budovat? Na internetu najdete miliony věcí. Každopádně za mě je to o tom předávat další informace, které jste si dozvěděli, předávat je dál a díky sociálním médiím dneska jste schopni takový svůj osobní brand si budovat velmi rychle a dobře. Tak, jaké kroky vedou k mé vysněné práci? Za prvé je potřeba si zpracovat životopis. Nebudu zase popisovat, pokud budete někdo chtít, můžeme si potom probrat na včetovací místnosti. LinkedIn profil, totální nezbytnost, za mě něco, co byste měli mít už při studiu, mít možnost vlastně by se propojit v profesní síti LinkedIn, kdo nemáte, je to podle mě důležitější než samotný životopis. Vytvářet si tam vztahy s jednotlivými personalisty, možná s jednotlivými firmami, možná s jednotlivými odborníky, kteří jsou na stejné linii jako jste vy v té odbornosti. Vytipujte si firmy, v kterých chcete pracovat, to jsem zmiňoval, a běžte po nich. Nehledejte na to, až nějaká firma začne inzerovat a vy do ní budete odpovídat. Běžte tím proaktivním způsobem, to znamená, začněte si tipovat, které společnosti jsou pro vás a do nich posílíte své životopisy, odkazy, spojujte se na LinkedInu s jednotlivými lidmi, kteří v nich pracují, ptejte se, jakou práci tam vykonávají, jak je to baví, jestli jim to dává smysl, to, co dělají. Přemýšlejte trošičku out of the box, to souvisí s těmi předchozími věcmi, nečekejte na inzerát, ale na to běžte si pro tu firmu. Určitě je legitimní a velmi dobrý, já myslím, že další mí řečníci nebo po mně budou o tom hovořit. Za mě určitě nebraňte se rozjet svůj vlastní startup, svůj vlastní projekt. Asi každý, kdo bude dneska mluvit, tak už je v jiném než studentském věku a potvrdí vám, že tohle už nikdy nepůjde udělat s takovým komfortem. Možná mama hotelu, teď se vás nechci dotknout některých, protože věřím, že někteří už si dávno vyděláváte na svůj nájem, ale mama hotelu a bez závazku a určitě bez dětí. To jsou věci, které vás potom velmi svazují v tom, abyste si mohli dovolit investovat 14, 16, možná 20 hodin do každodenní práce, která se vám jednou vrátí v tom, že jste vybudovali nějaký projekt, nějakou firmu a to už těžko půjde udělat, až budete mít spoustu závazků a především samozřejmě děti. Kde hledat? Hledejte na Google, zadejte si kariéra a jméno vaší firmy, najdete určitě kariérní stránky těch jednotlivých společností. Dal jsem vám pár tipů Kukuma, Proudly, na Jobsech samozřejmě a práce.cz. Kukuma a Proudly jsou dvě takový kariérní showroomy, by se dalo říct, kde firmy odhalují svoje firmní kultury, kde se snaží popsat právě to DNA, ty hodnoty a tak dále. Samozřejmě na Instagramu a Facebooku, protože ty společnosti se dneska už snaží prezentovat, jak žijí uvnitř. A určitě stojí za to se propojit i s někým, koho znáte v té společnosti, která vás zajímá. Tak. Dobré je pochopit uvažování těch firm. Za prvé, ryba vždycky smrdí od hlavy. Podle šéfa poznáte zbytek. Takový, jaký je ten lídr, tak si většinou hledá k sobě podobné lidi. To znamená, pokud se vám něco nezdá na vašem potenciálním
zaměstnavateli, respektive vedoucím pracovníků, pod kterým máte pracovat. Nejspíš takový bude celý tým, ať už pozitivní nebo negativní. Poznejte firemní kulturu, lidi, pracovní prostředí, řízení, tradice. Zeptejte se lidí z té firmy na LinkedInu třeba například, jak fungují. Ale zároveň je potřeba pochopit, že pohovor je rozhovor. To znamená ne výslech kandidátů, ale vy se můžete zeptat na spoustu věcí. Tady je pár tipů, který si většinou určitě ze záznamu potom ještě můžete projít. Nalezení té práce to nekončí. Je důležité uvědomit si, že to nejdůležitější, co byste si měli uchovat ze školy, je neustálé sebevzdělávání. Nejhorší věta, kterou od kandidátů, kterou jsem kdy u pohovoru slyšel, je, jak vzděláváte své zaměstnance. To je odpovědnost každého jednotlivce v té společnosti. Se zajímat o to, co je v mém oboru nového. Ano, samozřejmě firma by měla poskytnout dostatečné prostředí pro to samovzdělávání, ale a priori je to o vás, je to vaše odpovědnost, jak se budete sebevzdělávat. Začněte na sociálních sítích hledat lídry ve vašem oboru, začněte je sledovat, začněte studovat, o čem oni píšou, co produkují a sami se snažte občas napsat nějaký článek na LinkedIn, na Twitter, na nějaký svůj blog, kde popíšete svoje prvotní zkušenosti a můžete tak tím pádem utříbit si trošičku svoje informace. Co můžete měnit? Více činů, méně slov, to už jsem zmiňoval. Nabídněte své schopnosti firmě. Možná po tom, co přijdete do té společnosti, tak si uvědomte, že třeba ta společnost neumí zacházet s Instagramem. Možná by bylo dobré popsat, jak jste se cítili při onboardingu a budete chtít možná změnit pro další kolegy budoucí ten přístup, že například vám chyběla nějaká informace, kterou byste příště chtěli jí předat. A snažte se vlastně už hledat ten způsob, jak všechno vylepšit, jak být lepší jako celek ta firma. Chtějte svoji práci dělat dobře a nenechte se vlastně donutit být jako průměrný. Velmi často zase od zaměstnanců firem slýchávám, když on mě zaměstnavatel nedává možnost prostor na to, abych já dokončil tu práci tak, jak bych já si představoval. Já jim vždycky říkám, to je to samé, jako kdybyste byl doktor a nadiktoval vám, že máte slepák operovat s tím, když ten pacient leží na břiše. Prostě vy jste zodpovědní za to, jakou kvalitou odevzdáváte svoji práci. A pokud vám to ten zaměstnavatel neumožňuje, abyste svoji práci dělali dobře, to znamená doktorovi, který si nemůže otočit pacienta, protože to je nařízení společnosti, když chce operovat slepák, tak asi nejspíš to není ta správná vlastně firma, v které pracuje, protože ten výsledek té práce je vaše vizitka. Ten si ponesete vy, ne ta společnost. Ta společnost také, ale vy především. Tak. Tady jsem si doplnil jenom pár otázek, které by bylo dobré si položit po tom, co získáte práci. Tady mám jenom jednu ukázku z LinkedInu, jsem teď nedávno viděl. Nebojíte se využít kreativu při odpovídání na práci nebo v motivačním dopisu. Tady vidíte, že kandidát napsal: Luce, je mi 22 let, jsem usměvavý, pracovitý, mám pevné nervy a umím víc vstříc i zákazníkovi, který vstal levou nohou a doskákal po ní až do prodejny. To jsou přesně způsoby, kdy můžete ukázat svoje já a samozřejmě můžete to udělat i ve verších. Tady poslední nějakým závěrem: skočte, křídla roztáhnete cestou. A to je za mě všechno. Budu se na vás těšit, doufám, že jsem to úplně nepřetáhnul, v té chatovací místnosti. Věřím, že máte odkaz a předám slovo zpět, abych nezdržoval. Dobrý den, tak díky moc za hrozně zajímavý slova. Nepřetáhl jste, protože já jsem vám na začátku ukradla ty minuty, takže jste úplně v čase. A já si myslím, že máme i nějakou rezervu. A já teďka jenom nasdílím program, aby kdo nepostřel třeba na Facebooku link na chatovací místnost, aby se na to mohl podívat. A vydržte chviličku, já se tady zápolím s tou technikou pořád.